Tô pura. To jsem poučil. Dvojku a plnej. Nemám. A normálně nějaký ten ze zahrádky takový to tu ten gumicu takhle až do kola. Má někdo? Ne. Vidíš tady ten? No, no. To máte tu bednu? No, ne, vidíme. Můžu tam dát nejít a nechat to bejt? No, no, my to možná právě s matetem, ale to je asi jediná pasáž. Máš na jezdy, ne? Na jezdy, to jezdy všechno. To se teď někdo prodával, což tady dávno? Co? Na jezdy. To mě dělal kámoš. Ano. Ulica.
tam ještě máš? Má někdo nůž nebo nůžky? Mám nůžky. To mi nůžky. Už mám taky, víš, tak. To bude rychlejší. Hele, už mám. Ten tarif, co jsem měl. Takže už teďka budu platit jako dráž, viď? Hmm. A jak jsem mu říkal, jestli má nůžky, až si to přijde ustřihnout. A on prej ne, tak my to vám to ještě dáme normálně.
A ty mě strana nebudeš, ty tam půjdeš prostě. Nepadalo to jak složitě, viď? Že by já, jo. No ty. Dobrý. Tohle je nejhezčí čas, viď? Pečivo.
ty jsou takový přežitky. Tak už zase nemá ten pravý bachník.